Moc ráda, protože myslím si, že náplň tohoto semináře je docela atraktivní. Mně osobně se líbí i to, že teorii spojujeme s praxí. Důkazem je třeba právě příprava festivalu Jeden svět v Přerově.
bych nyní chtěla mezi námi přivítat pana doktora Lubora Kysučana, který má něco na srdci, co by nám chtěl povědět o Barmě, takže nám poví to, co si pro nás připravil. A potom přichází chvíle pro vás všechny, kdy můžete klást svoje dotazy. Takže se ptejte na cokoliv, co vás zaujalo ve filmu, nebo pokud vás zaujme něco, co vám poví pan doktor, můžete se ptát. Pane doktore? Dobrý den, já, vážení milí, já vás pěkně vítám. Děkuji moc za pozvání do Přerova, kterému mám... Já si myslím, že stejně se s tím setkáváte běžně, říkám i v běžných filmech dneska. Máme rok který? 2009. Co myslíte, jaký je rok v Afghánistánu dnes? 21. března podle jejich kalendáře tam nastal nový rok. Co myslíte, který rok tam v tuto chvíli? Já jsem viděl ten film, mě napadalo, že možná, že by bylo fajn říct, jak lidi, kteří se tyhle ty problematice, delikvenci, kriminalitě, mladiství věnují, co se o ní myslí, jak oni přemýšlejí, ale zjistil jsem, poprvé, že to bylo tak. Já věřím, že bude pokračovat dál a já bych chtěl touto cestou ještě poděkovat vedení gymnázia Jakuba Škody, který se ujalo té organizační části a my jako město Přerov jsme se ujali jako partnerství, bych to řekl, a je to pod záštitou primátora. Já vám přeji samozřejmě hezké zážitky z těchto dokumentárních filmů a věřím, že se zde budeme scházet každý rok. Hezký den. Na ten festival a jenom pár slov ke kontextu, je to největší lidskoprávní festival v Evropě a jeden z největších na celém světě. Letošní ročník je doprovodný program Evropského předsednictví České republiky, no předsednictví České republiky Evropské unii a v Přerově zatím je hodně malej ten festival, doufám, že do dalších let vyroste a že bude stejného rozsahu, jako je festival třeba v Olomouci nebo v Praze. A chtěl bych vám teda taky popřát hezký zážitky, příjemné sledování, ale možná spíš než hezký zážitky, tak spoustu a spoustu námětů přemýšlení, protože to je vlastně smyslem těchto filmů. Přemýšlet o tom, co tam vlastně v těch filmech je, nakolik to vypadá podobně u nás a v těch zemích nebo v tom prostředí, kde to vidíte a co si vlastně z toho můžeme odníst a co z toho je aktuální pro naši zem. Takže příjemné přemýšlení přeju a spoustu inspirace dál. Díky. Chtěl bych první ročník jednoho světa v Přerově prohlásit za úspěšně ukončený. Doufám, že se vám... A chtěl bych vám popřát krásný večer. Děkujeme.